Takže lidi, neuvěřitelné, koupili jsme fizzy drink, takže jaké teda příchutě máme? Rozbalím můj ruksak, máme tady kolu, fizzy drink kola, růžový borísek, ty vole, a je to malina. Tady máme orangové, nej, ty vole, tropikovo. Tady máme černýho negra, ultra boris, tady se těch... Takže. Nej, to moje, vole. Jo, Mikio Klubík. Jakou jsme teda příchuť koupili jenom jednu, takže tohle je moje, tohle je jeho, tohle je jeho, tohle je jí, tohle je máme doprostřed a tohle dáváme taky doprostřed a tohle je jí. Jo už, jo, takže takhle to máme lidi a jdeme teda koštovat, musí ty dvě hovna. Lidi, lifehack. A co nezmeš otvírat? No, ať jí do prdele. Postupuj to mi tady. Tak. Že to smrdí jak žvejkačky. To má nějaký energiťák, ne? To já doufám, že to není energiťák. Vitamíny osvěžující, méně cukru, vole. Ale to by nemělo být, teď to je, že jo, jako pro děti, vole. Není tam energiťák. Je to pro 3letý děti, že jo? Právě. Kamu to je, teď to vypadá jak cánky tam, vole. Tam, vole. Tak, a jdeme koštovat, vole. Jo, to tam vidět. Dobrý. Dobrý den. Dobrý den, jdeme teda pít. Tady se ty chcánky, ty jsou moje, ty debile. Tohle je moje? A tohle to je tvoje, ne, ne, ne. Jo. Počkej. Takže lidi, pijeme teď Ultra Boris. Už to je hnusný. Fuj ty vole. To strašně je sladký a chudná to. Jak taková ta huba buba žvíkačka. Jo, no, akorát... Taková ta ultra stará. Chudná to je prostě jak žvíkačka. Je to ošklivý lidi. Na to prostě jak žvíkačka. Ochutnáme kolu. To podle mě bude chutná jako ta nejlevnější kola na světě, protože to stálo všechno, to stálo 25 korun. Kola. To chutná jak ta freeway kola, vole. A jo. Chutná jak... Počkej, já tak to byla ta Tesco kola, vole. Chutná to jak kola z Lidlu, děkujeme. Tak. A teď jdeme ochutnát o malinu. Počkej, takhle, ne? Jak to, takhle. Co ty děláš, ty vole? Takže lidi, malina. To je to. Malinovka, vole. To chudná jak malinovka, když si koupíte prostě malinovku v nějaký restauraci, tak přesně takhle chutná fizzy drink malina. Musíme podívat, jak vypadá obsah této lahve. Aha, to je oranžový, vole. Že to do prdele oranžový. Podobizná té malinovky tam je, ten. Já třeba z té 12 tak říkal, že to je strašně odporný, a mě to chutná, ty vole. Tvoje pocity? Na seti, tak to tak 6, vole. No, 5. Jsem debil a dávám malinovce neuvěřitelných 8,5/10. Protože já mám rád malinovku. Ještě to neotevírej! A Ultra Boris, 2 body z 10. Jdeme zkusit teda Tropical, na to jsem nejvíc zvědavej, protože všichni říkali, že Tropical je nejlepší. Jako první ochutnáváš ty. Takže lidi radši budu jako první ochutnávat já. První zjistíme, jak to vypadá. Vypadá to jako klasická Mirinda, nebo prostě prostě jak Fanta. Kurva! Lidi, máme menší technické problémy. Toho kapesníku v pozadí si nevšímejte. Jdu to teda ochutnat, lidi. Ještě chutná jak mango. Mě to vůbec nepřipomíná. Nevím, co si mám pod pojmem tropical představit, ale mě to prostě připomíná mango. Vůbec žádný pomeranč to není, vole, je to prostě mangový. Plave v tom něco, počkej. Ne, lidi, prostě v tom nic neplave.
Jo, vidíte? Prostě je to normálně řidký. Na školu. Mne vidět, že už mému tělu se to nelíbí. Chutat tady ze žbánu. Že jenom ochutnat tu kolu. To já budu asi divnej, mě to je normálně ta malinovka chudná víc. Tomuhle dávám dobrých 7 bodů z 10 a tam tu 8,5. Oh. Lidi, všechno to má bublinky, jo, takže ti lidi, co nemají bublinky, tak budou asi v prdě. Co se vám vylejt? Kola, jaký máte pocity z koly? Jeden bod z 10. Děláme seriózní ochutnávačku. Tak 3. Takže 3 body z 10. Kolik dáváš bodů z 10 a ještě se napij? 3. Měla tropická limonáda. A ten hnus, to se tady ještě ochutná. Se ti vlejt? Takže tomuhle tomu dáváme lidi 4 body z 10. Teď lidi jdu já, takže můžu ještě to. Takže teď tady editu. A je tohle 4, 3, 4, 6. Čus, já jsem Gapa a jde se ochutnávat tyto laskominky. Začínám kolou, protože já kolu miluju. Dovolením vypiju. Kola. No, 5 z 10. Tropical. Smrdí to jak mango čukni. Je to takový nahořlý. Gapa dává 5,5 z 10. Velkový jumpscare, třeba. 4, 5,5 a teď jdu ochutnat. Dada. Počkej, to teď malina. Dám na větrý, lidi. To bylo jenom pro efekt lidi. Neházejte s fizim. Kdyby se dá to. Malina. Klasická moravsko-česká malina. Takže Gapa dává malině krásný 8 bodů z 10. Jdeme ochutnat asi tu nejhorší příchuť, co fyzik kdy mohl vytvořit. Já nechápu. Ale ty máš tak. No prdele. To je bořísková moč. Strašně skulatky. Vemete si reálně, vemete si ty žvíkačky. Narvete si celý balení těch růžových žvíkaček do huby. Ten sliz, co vy žvíkáte, vylej do nějakého džbánu. Nalej tam 100 gramů cukru. Zamíchej to a máš z toho ultra bonus. 1,5 z 10. Bych ráně nepil, ani kdyby měl žízen, ty vole. Takže, fizzy drink cola 4 body z 10. Tropical 7,5 z 10. Fizzy drink malina 8 bodů z 10. Fizzy drink ultra bonus 1,5 z 10. Takže teď tady editor, nebo já, tu tady dám takhle. Všt. Takže to je moje hodnocení. Ty flašky chceš vzít domů? Chceš mít doma fyziho? Takže lidi, teď je fáze, kdy budeme tyto drinky zachovávat a dávat na moji poličku.